Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Týden uplynul jako voda a před námi je další Brněnské Echo. Oživení a zatraktivnění hradu, i to je cílem probíhající rekonstrukce jižního křídla brněnského Špilberku. Práce, které zahrnují také obnovu okolního parku, si vyžádají za přispění evropských dotací více než 220 milionů korun. Podstatu projektu nastínil ředitel Muzea města Brna Pavel Cyprian. To nejvýznamnější spočívá ve zpřístupnění dosud neotevřených a veřejnosti nepřístupných částech hradu, včetně té legendární hradní vinárny. A právě vinárna, také s ní spojený kulturní program, by měl probudit i noční život na Špilberku. Umělci mohou očekávat lepší zázemí a návštěvníci další příjemné změny, potvrzuje primátor Roman Onderka. Více prostor pro stále i nestálé výstavy, více umělců, informační centra, materiály, samozřejmě pomoc pro rodiny s dětmi, který hrad navštíví. Součástí oprav byl také archeologický průzkum, který odhalil například dílnu penězokasců. Jedna z očekávaných atrakcí se ale zatím realizovat nebude. Lanovka na Špilberk nepovede. Problémem je, že čerpáme právě evropské peníze na úpravu parku a ten projekt nemůžeme změnit. Kdybychom ho změnili, museli bychom tyto finanční prostředky vrátit. O Lanovce tak může město znovu začít uvažovat za 6 let. Výluka Mendlova náměstí skončí o týden dřív. Páteční zprovoznění dopravního uzlu znamená úlevu pro cestující tramvaji i návštěvníky víkendové Grand Prix. Z náměstí bude totiž zajištěna přeprava na Masarykův okruh. Stěžejní prázdninová výluka proběhla podle mluvčí dopravního podniku Lindy Škrancové bez problémů. Myslím si, že i díky té informační kampani se to obešlo bez nějakých problémů. Samozřejmě to letní období je takové příhodné k tomu vykonání tady těch větších oprav, protože město Brno se vylidní. 31. srpna bude završena i oprava Pálavského náměstí a Dornichu a na podzim už nás omezí jen krátkodobé výluky. Zklamání ale čeká všechny, kteří by rádi využívali SMS jízdenky. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže stále posuzuje výběrové řízení, které bylo na tuto zakázku vypsáno, a do té doby nemůžeme v tomto projektu nic dále dělat. Rodiče ale ocení nový manuál pro výběr vhodné jízdenky pro školáky. Brno čeká sportovní událost roku. O víkendu se na Masarykův okruh sjedou nejlepší motocyklisté světa a statisíce fanoušků. Startuje Grand Prix České republiky. Prestižní akce má zásadní význam i pro samotné Brno, zdůrazňuje primátor Roman Onderka. Obrovská tradice, obrovská reklama do celého světa, protože ten přenos je v stovkách televizních stanic, rádií. Do třetice pícha, protože v závodech nám jezdí čeští účastníci. Brno navštíví mnoho turistů, kteří přivezou i finanční prostředky. Na dopravní nápor i bezpečnost návštěvníků budou dohlížet desítky policistů a strážníků. Připraveno je mimo jiné i přísně hlídané parkoviště pro motorkáře. Také po skvělém 8. místě v Indianapolisu bude obrovskou pozornost budit jediný Čech MotoGP, Brňan Karel Abraham. Domácí trať má rád, i když se mu na ní nedaří. Brno, musím říct, že je moje oblíbená trať, takže je hrozná škoda, že je to takový spíš prokletý, bych řekl, a já doufám, že to prokletí prolomíme. Říkám to teda každý rok, ale já doufám opravdu pevně, že to podaří. Velká cena startuje ve čtvrtek ve 14:45 autogramiádou ve Vaňkovce a vrcholí v neděli 2 hodiny popolední závodem MotoGP. Tolik dnešní brněnské echo, krásné letní odpoledne. Poslouchejte radiomagazín Brněnské echo každou středu v 16:40 na Hit Rádiu Magic Brno.